dnešní video je teda sketch a je to chování doma versus chování u kamarádky. No a já už to nebudu jinak zakecávat a jdeme na to! Míša, prosím tě, kde jsi mi dala tu aktovku? Jo, dobře, tak asi dám tady, jo? Počkej, já vám tady nějak nedělám věnec, jo? Tak si tady tak dám a ráno si ji hnedka vezmu, ano? Tak jo, děkuju. Konečně! Doma! Oh! Je to dobrý, to přestane dobrý. Au, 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 jdeme do nemocnice, mami, mami, do nemocnice, au. Co to tam dělá? Jak to vypadá jako pizza? Jako nervy úplně. Ty se díváš u kamarádky na ordinaci v Růžové zahradě? Co? Ty se díváš u kamarádky. To jsme nedomysleli. A proč? No. No zapni to. Do písničku jako. Počkej. Dobře. Končím. Dobrý, no a teď se dostatím, no. No to jo. Tam jde. A dobrý. Počkejme. Ticho. Tři. Dva. No ukáž. To je fakt hodně směšný. Ne, počkej, to bylo jako moc. Hej, tak to je dobrý. Hej, jo, já to taky nechápu. Bože, bože. Ne, musíš tak jako... No tak... Nebo jsme smá. Mě to nejde se nesmá. Na se svým nějakým psychtem. Takové tady toto, že jo.